Tak, zdravím vás u dalšího videa z Chess Police. Naposledy jsem se ozval, když jsem byl Title Tuesday. Dneska jsem to nestihl, protože jsem spal trošku díl. Možná si zahraju to late, ale to ještě uvidím. Trošku si dávám pauzu od šachu. Bylo toho za poslední 2 týdny hodně. Takže na co se podíváme? Hraje se teďka v Uzbekistánu, hodně kvalitně obsazený turnaj. Za účastí 10 hráčů je to takový indicko-uzbecký přebor. 3 Indové, 4 Uzbeci. Já jsem tam viděl, že vedl Abdutasarov, který včera prohrál s mým černým koněm turnaje se svým kolegou Jakubovem. Pro černým koněm, protože máme ve stejný den narozeniny, tak je fajn fandit někomu takovým, že to se nevidí často, když mají 2 mistři ve stejný den narozky. Takže ten včera prohrál, bílý má 3 ze 3, tak tam jsou teďka 3 hráči, co mají 4 body ze 6. Nedařilo se Raportovi, ale včera právě Raport sehrál brutální partii černýma a vyhrál s Pragánandou. Na tu partii se tak trošku rychlostí podíváme. Raport je známý, že hraje takový neortodoxní šachy, trošku vabank, a tahle partie, tak to byl jeden velký bizár, co se tam dělo už od počátku. Hrála se královská indická. F3, jo, dá se hrát kuně F3, kun C3, F3 vyloženě, jako tady se dá hrát něco jako E5, si pamatuju, když jsem hrával Greenfelda, že takovýhle tah existuje, D krát E5, kuň H5, párkrát jsem to zahrál, ale je to takový vedlejší na překvapení, jo, třeba, dobře, ještě ukážu, jo, point je, že když hraju kuň H5, že chci hrát dáma H4 tady, jo, kdyby zahrál nějaký neopatrný tah, přijde takhle šach, po G3 můžu vzít a vezmu věžku, jo. To je jenom jedna z možností, co tam existuje, ale Raport prostě hrál principiálně, zahrál normálně střelec G7 a pozice přešla do semiše. No, tady překvapilo, že ti Indové teďka začali hrát tady to kuň G2 a vlastně cílem je, že to hrajou na velkou rošádu, jo. Takže hrajou střelec E3. Objektivně ta velká rošáda, já nevím, no, jako když mám takhle ty pěšce, hlavně toho C4, ten král je tam trošku slabší, však pak uvidíte, jak tam dostal na budku, jako jo. Ale jdou do toho po hlavě, nebojí se toho, takže zase se našlo něco nového na králku, dřív se hrávalo prostě, jo, normálně třeba střelec D3, kuně E2, nebo střelec E2, kuně F3, jo. No, je tam toho víc, takže dáma D2 a černý už, že jo, je nachystaný, má rošádu, má toho domovníka na G7 namířenýho, teďka tady bílej, co? Bílej má trošku skladiště, střelec F1, kuně E2, jo, takže B5 je takový tah, který se tam hodí, no a teď oni jdou po sobě, ten zase nastupuje tady, jo, ale jak jsem říkal, tady ten střelec, ten má hodnotu, to je prostě figura, jako jo, ten má hodnotu dámy, jako třeba tady v těch pozicích, jo, takže to správně zablokoval, přece jenom nechat si tam nasadit nějaký G4, H5, to se vám úplně nechce. Zablokoval, ale oni to hráli docela rychle, jo, takže to je nějaká varianta, oba to měli připravený. Já jsem viděl kuň B6, tady píše počítač vykřičník, otazník, se mu to nelíbí, že nejlepší je braní na C4. Já jsem tam viděl nějakou partii, to hrál, myslím, ten Abdutasarov právě s tím Aravindem a ten ho tam úplně rozsekal, to Aravinda si nečekal, prohrál si za 20 tahů. No tak to teďka vlastně vzniklo něco podobného. Tady, já těžko říct, co tady měl hrát, CB6 asi nebude to nejlepší, takhle asi měl, a jo, tak je to teorie nějaká. Mně to přijde škoda, jo, toho střelce dávat, ale zase na druhou stranu, co chcete dělat, rozdívám tady takovej děsivý skok, taková vidlička na C4, asi se to musí brát. No, zahrál to rychle. Tady píše počítač výhodu 1, ale ty králky jsou strašně zrádný. To je jako, to se může hned otočit během 3 tahů, to může být -3. Jo. Takže vzal na B5. Ten si otevřel A sloupec. Tady bych si za černý strašně chrochtal, jako tady bych byl fakt spokojený. On to jako pokračuje, on furt to hrál Pragánanda rychle. Kuň D5, to je první zvedák, jakože ty vodu, jakože wow, jako, jo. Point je, že když vezme dámou, tak přijde střelec E6,
teď se vám to tady celý zesype, jakože třeba takhle nějakou variantu. Král C2, já nevím, jestli teďka dáma C8 možná bude nejlepší. No, dáma C8, jo. Dáma C8 vypadá jako smrťák, no. Když jdete král D2, když D8 přišli jste o dámu, když jdete nějaký kuň C7, tak věž A7, přijdete o toho koně, ten král je úplně holej, to je prostě konec. Teď se ukazuje, jako proč je dvojice střelců lepší, jo, v otevřený pozici, tady to je úplná demolice. Takže musela si představit dámu, a teď já nevím, jestli dáma A6 bude, tady asi z toho je víc, a jí stačí do koncovky, ale dáma E6, dáma A6 je asi nejlepší, no. Dáma vyšla, dáma A6, tady visí kůň, hrozí věž C8 ztráta dámy, takže on tu figuru musel vzít pikem. A oni tak veselé to furt hráli, jakože ten 1,26 na začátku 1,30, takže jako víceméně žádná spotřeba. Tady já jsem tady nechal tu analýzu, tady jsem se právě díval, říkám, ty jo, co teď, jako jo, že já jakože uhne a teď já to chci vzít třeba na B4, tady se nějak zadekuju, mám figuru navíc, zase těch figur černý nemá tolik útoku, jo. Hodil by se nějaký kuň teďka, třeba kuň C5, kuň B3, tady nějaký mat, ale furt jako veselé věž A4 počítač píše nějakou zhruba rovinu, dynamickou, takže oni to měli nějak připravený, kuň C1, dáma D7, jasný, jo, ten kůň je tady trošku v pasti, na tom B5 nemá jak se vrátit na C3, na D4 a chce zapojit věžku do útoku, takže logický tah. Tak zapojili přes C8 takhle s tempem a tady Pragananda udělal chybu, pokryl střelce, E4 zase další zvedák, jako jo. To jsou prostě strašně, tohle jsou typické pozice, který Raport má rád, jako jo. Já Richieho trošku znám, jakože poslední dobou se samozřejmě nevídáme, ale dřív jsme se bavili hodně, hrávali spolu nějaký tréninkový blicky a vlastně je to sekundant Dinga, nebo byl na posledním zápasovém mistra světa. A tohle jsou prostě pozice, kde on je jako možná top 3 na světě, jako jo. To prostě ani Carlsen jako v těch pozicích na ní nemá, podle mě. Takže E4 je tady poprvé jako Pragananda chyboval, no a teďka přišlo braní na B3, věž A5 je logický tah, že jo, dopadám koně, on to teďka pokryl a teď přišel další zvedák, jakože střelec. Jo, kdyby šel třeba kuň D4, tak se asi nic moc nedělá, nevím, jestli věžkrát C1 půjdu, jo, obětou kvalitu. A tady vidíte toho střelce, toho domovníka, jo, to je prostě to je figura. Teď si vemte, že on má jenom Bělopoláka, takže vám ho nemůže vyměnit za střelce, může za něj dát dámu nebo věžku, ale to samozřejmě nechce, jo. To já postavím třeba střelce na F6 nebo na E5, jo, tam všechno blokuju. To je strašný gigant, jako to je prostě figura, kvůli které se dává jako na tu diagonálu, takovýho střelce mít, to prostě to je sen. Takže tady by si černý chrochtal, jo. Jo, takže on to pokryl, teda kvůli tomu to pokryl zpátky, ale přišlo další zase zvedák, jako střelec C2, to je prostě gong. Teďka vlastně visí věžka, visí vám tady B3, všechno hrozí, já už ani nevím, jako kolik hrozí tam je, to B3 asi je takový nejsmrtelnější. On to nevzal, kdyby to vzal, tak přijde dáma krát B5, dejme tomu, že to vezme, teď já vezmu na C2, on uhne někam střelcem na D3, tak a teďka tady ten střelec rozhodne partii, přijde nějaký, já myslím, že s dalším tahem to je mat, ne? No ve 3 tazích, věž D2 může zahrát ještě tak. Jo, věž D2, takhle to vezme a takhle dá odtažný mat. Jo, a takže to asi přehlíd. Vemte si, že to je střelec C2, 23. tah dostat takovou bombu, bílej mat, prohrát ve 23 tazích na takový úrovni. To se fakt nevidí často, to se stane tak jednou za rok. Jako jo. Oni jako bílýma prohrávají, ale ne za 20 tahů. Takže jako neskutečná partie od Raporta, jedna z nejlepších, co jsem letos viděl, možná za poslední dobu. Jako jo. Já jenom to dohraju do konce, jak to hrál, jakou přesností to Richie hrál, jako jo, ještě tady věž C5, tady si, tak, teď to ani nejde sebrat, tady, když dáma krát C6, teďka visí střelec, pak visí tady kůň, je tam hodně krát na tom sloupci C, takže tak, a tady zase přišla ta oběť kvality a tady úplná demolice, jako jo. B5 pokryl toho střelce,
no, tady nějak to završil, tady to završil nějakým B3, ještě to ani nemusel, jako jo, tam to vyhrávalo víc. No a tady prostě a tady se už radši bílej vzdal, to už neměl na to nervy, tady ztrácí pika na B2, prostě ten kud na C1, no to je úplně strašný ta pozice, jo, -6. Takže, no, takže to byla partie, která se hrála včera a vidíme, jak to dopadne, no, ještě se teda vrátím k tomu pořadí, je to tam napěchovaný, vidíte, že třeba Nepomňašti, ten má 2,5 -1, jsem teďka nedávno viděl, že taky má nějaký syndrom vyhoření, že ho ty šachy tak nebaví, já myslím, že má 5 remíz a 1 prohru, předpokládám, jo, prohrál v prvním kole, jinak samý remízy, kdo ví, jestli nějakou partii vyhraje, no. A tak vidíte, že ten uzbecký šach a ten indický, neskutečný, jak jsou vepředu. To ti Uzbekové mají malý elo, jo, ještě. Oni prostě hrajou navíc. Tady Jakubov určitě hraje na 2700. Ten Vogidov, tak no, ten ještě úplně ne, ale Sindarov, ten už 2700 dokonce má, no. To si taky pamatuju. V Pardubicích to byl jeden rok, když jsem tam byl jsem tam jak s Honzou Krejčím, který je velmistr, který už moc nehrává a jeden rok Pardubice je vyhrál, ale tohle bylo rok, kdy já myslím, že Sindarov měl 11, Pragananda 10 a on je dostal oba a s obama dostal jako strašnou kefu, jako nakládačku. Já jsem mu tak smál, jako říkám, ty s takovýma malýma, úplně jako tam klečeli na ty židli, jako jo. Ten úplně rudej, no ale vidíte, co z ní vyrostlo. Jeden 2710, druhý skoro 2800 už, jako jo. 2767. Takže jako ty měli potenciál, ale jako samozřejmě tehdy to bylo vtipný, no. Kolik to je, když mají 19, takže tak 9 let zpátky už ono to letí, 2016, 2017 to mohlo být, no, nějak tak. Takže masakr. Přejdu k tomu, co jsem hrál já. Takže to by bylo, já jsem hrál v Houstonu. Teďka jsem tady někde měl pořadí, nebo já jsem to zavřel. No, kliknu na to zpátky, tady dám, oni to tady mají strašně blbě. Tady to asi pořadí, když dám. No, tady mají prostě... No, tady to nemají, takže... No, to je jedno. Měli jsme turnaj v Houstonu na 7 kol. Já to vrátím, když to dám třeba na první kolo, abyste viděli, kdo tam byl nasazený. Dám takhle šachovnice. Byli jsme tam 3 velmistři. Já byl teda první nasazený podle Fidela, pak ten zbytek už byl slabší, myslím, že čtvrtý nasazený už byl prostě hráč, teď já nevím, 2100, no, takže tak. No, turnaj to byl fajn, já jsem bohužel prohrál 5. kolo, úplně jakože nereálně. Jsem hrál asi moc jako při zdi na remízu, to se mi vymstilo, tak já to jenom ukážu. Točím šachovnici do kritického momentu, kdy tady byla nějaká varianta Filidorky, všechno bylo v pohodě, jakože víte, že opakování toho mi nevadilo. Ten borec, ten velmistr, právě jakože porazil mě i Gábora, oba velmistry, ale neporazil, já myslím, že Černý má nevyhrál ani jednu partii proti hráčům 1900 až 2000, jako ještě průměr prostě, ale jako 2 velmistry porazil, jo, takže nakonec díky tomu dělal. Tady jsem opakoval ty tahy, tady soupeř se zbláznil a já jsem tady v domnění, že braní na E4 není dobrý, tak jsem hrál kuň H5 a to už není ono, jo, vidíte, že vykřičník, otazník, vykřičník, ale kdybych tady sebral, já se totiž lekl, že přijde dáma F4, no a tady mám prostě takový krásný, tak dáma F6 a teď kdyby to tady seberu, teďka, že musí dobrat věžku, tak přijde to je taková trojitá vidlička, jako jo, že na dámu, na střelce, ale hlavně jsem odkryl tohohle dlouhého střelce, jo, to je pointa, že kdyby třeba takhle sebral, no tak bude mít figuru míň, protože on toho střelce nepokryje, takže on musí někde uhnout dámou, teď já nevím, třeba na E3, dejme tomu, a já si vezmu tady střelce, mám pika navíc čistýho, nestejný střelce, teda, takže faktor remízy tam samozřejmě je trochu vyšší, ale je to prostě čistý 5-6, tady ten středovej důležitý je navíc. On taky pak už neměl tolik času, takže tohle bych rozhodně neprohrál, jo, to prostě můžu jenom vyhrát. Neříkám, že to je lehký, ale jo, prostě tohle jsem přehlíd a on by tady musel
potom dáma fish, já jsem prostě furt to dáma fish, já jsem tady si říkal dáma fish, teď tady vazba, že jo, střelec na tu dámu je vazba, jo, tady, teďka, tady je vazba, jo, takže to označím, tady přes toho koně, hrozí F3, jsem si říkal, vysí mi F7, teď já nevím, dáma C7, jo, ale dáma fish je prostě úplně zase triviální, by to musel nějak vzít to nějak takhle, teď já to můžu vzít i věžkou, má dvojici střelců, počítač to hodnotí, takže to je mírně lepší jenom pro mě, jo, není to nějaký, jo, když to tady dám, no tady nás si střelá, já nevím, tady byl nějaký tah, ne, je to -1, no, furt, je to ten pěšec, jsem myslel, že to je míň, ale to možná, kdybych to sebral koněm, tak to není tak jasný, ale když to vezmu věžkou, tak je to přece jenom, já tady mám nějakého blbýho stockfishe, no. Dám tam 17. Tak, trýc, no, třeba počet variant, aspoň 3, aspoň 2. Tak, se mi to tady neseká. No to je jedno, tady prostě nemůže vzít toho pika. Vidíte, že ten nedává takovou výhodu. Tady střelec B2, no. Zase to hrne do těch nestejných střelců, dvojice střelců. Nebylo by to tak jasný pro mě, no. Ale tak pohodičovat prohrát nemůžu, jako jo, při normální hře. Takže to mě stálo asi první místo, jo, ale povedla se mi tam, tohle teda bylo 5. kolo, jinak s Gáborem jsem remizoval, jsme byli spolu na pokoji, takže to jsme nějak nehráli. Pak vlastně poslední kolo jako mě to bylo celkem jedno, jakože si to Gábor nějak vyhraje, ten turnaj nakonec prohrál, dělili jsme ve 3 5,5 bodu. Vyšlo to tak, že jsme nemuseli danit tu cenu, když to bylo nějakých $600, nic extra, ale tak no, zase tam člověk moc neutratil. Tady když to dám, co se mi povedlo v posledním kole, jo, že to tady zavřu a dám to, jo. Tady dával jsem to na Instagram, posílal jsem to lidem, studentům na řešení. Bílej zahrál, že jo, hrozí vidlička na F3 koněm. Ty koně jsou strašný, jako jo, to jste viděli v Tuesday, když se rozkáčou, to je peklo, jako. A tady prostě to bílej nevydržel, ještě mohl zahrát nějaký věšev 1, ale už stojím líp, už to mám blízko výhry, ale ještě to vyhraný není, jo, ale on zahrál věž H3 a teď přišel fakt takový mat, se mi dlouho nepovedl, jako ve středu šachovnice. Musím říct, že musím se pochválit, na to jsem hrdý, jako jo. Jako ten mat jsem viděl hned, si říkal, tyjo, to nějak jako zavání, prostě už mě to tak nějak bliklo, jo, že prostě si říkám, jo, tohle jsou ty pozice, který člověk zná a pak už to jenom tak ladí a říká si, je to tam, není to tam, jo, tady mám asi i víc možností, jsem si říkal, dobrý, zahraju šach. Teďka vlastně jako všiml jsem si, že když jde král H5, že přijde věž G6, to je dost vtipný tah, jako jo, ten kůň to kryje a ten prostě on nemá jak zabránit tomu, že přijde kůň G7 mat. Tenhle kůň prostě kryje podle G4, kdyby to třeba jakoby překryl tu věžku, tak furt tam je kůň G7, jo. Ten kůň na E5 ten je mocnej. Takže to bylo jasný, říkám, no tak král F4 je teď, jako samozřejmě si říkáte, já můžu i kůň G6, možná i kůň G6 není špatný, jo, dobrat si toho pika, to asi taky bude blízko výhry. A říkám si, není tam mat, a samozřejmě, že tam mat je tam moc pěkný mat, pověš G4, jo, teď ten kůň F5, všechny ty pole okolo jsou krytý, takže on musí vzít koně a kůň D4 a nezabrání dalším tahem, prostě může se stavět na hlavu a přijde kůň C6, takový hezký mat uprostřed šachovnice, jo, mám věžku míň, jako fakt pěkný, to se mi povedlo, jo. Takže trošku nasánek up, ale bylo to s hráčem 1900, no. Kdyby to bylo s velmistrem, tak to byste o mě neslyšeli, to bych někde slavil, ne, dělám si srandu, ale jako pěkný, no. Takže takhle se to zakončilo, dojel jsem ztratil něco málo, tak mám okolo 487 teďka. Takže ten cíl 2,500, už to tam bylo na Bahamách v průběhu, točilo pak ještě vyhrát s tím Jacobsonem a bylo to úplně v klidu, no ale tak to přijde, uvidíme. No, mezi tím, co jsem jako tady chystal se na to video, tak na mě vyskočily 2 věci. První je jakože to jste možná postřehli, teďka čerstvě, že Kramník podal žalobu ve Švýcarsku, já myslím, že to je v Ženevě, jestli se nepletu, jo, Canton de Geneva. Francouzsky neumím ani nic, prostě nevím francouzsky ani prdnout, takže jsem si pomohl nějakým překladačem a vlastně má to za následek, že on obžaloval Davida Navaru. Počkáte, jenom trochu se zmenším. Tak, ať jsem tady vidět komplet.
tam jako není nic moc. Takže obžaloval Davida Navaru, dal ho jako na první místo, takže šachy píšu jako šachový profesionál, pak Českom jako šachovou platformu a chessdom.com to ani neznám, to jsou asi nějaký média, takže něco podobného jako Českom, akorát se tam asi nedá hrát. No vím, že ten Chessdom vlastně napsal nějaký takový článek útočný proti Kramníkovi. Co k tomu říct, no tak samozřejmě já Davida znám ho dlouho, vím, že David jako určitě nepodvádí na netu ani nijak, prostě nemá k tomu důvod. On podle mě by si to ani nemohl dovolit, jako ani kdyby, já nevím, mu hrozila smrt, jako prostě tak se radši nechá zabít, jako jo. Prostě on nikdy. A jako ten článek Kramníka byl jako samozřejmě, nelíbilo se mi to, protože jako vůči Davidovi tohle bylo nefér. A nejhorší je, že teďka, jak se proti tomu bránit, no, takže buď to dáte k soudu, tak jako to udělal Kramník. No a tak nechce se vám, že jo, se s tím někde jako tahat a platit si prostě právníka a všechno a Bůh ví, jak to dopadne. Jako musel by se Kramník nějak omluvit, to jsem si skoro jistý, jako nejsem samozřejmě právně vzdělaný, ale omluva minimálně. David to udělal tak, že napsal ten blog a napsal to na jeho poměry dost jako říct, naštvaně, jo, takhle jsem ho neviděl. Takový to volání o pomoc, taková ta bezmoc, jako jo, že prostě ty jako lidi jako pojďte do toho se mnou, no a tak jako samozřejmě se přidali ten chessdom.com, přidal se Českom, přidali se samozřejmě šachisti po celém světě, víceméně, já nevím kolik procent, dejme tomu 80% lidí jako stojí za Davidem. No ale tak Kramník, že jo, samozřejmě, pokud je pravda, že přišel, on tam říkal, že přišel o nějaký 2 projekty a že nechtěl jako takhle Davida dehonestovat a že díky tomu přišel o nějaký projekty, jakože tady jde čistě o to, že on žaluje skrz tu pomluvu, jako jo, takže když se jako podívám na to, zamyslím nad tím, no tak pokud se to prokáže, že skrz tady tohle byl nějak poškozen, tak to asi nebude mít úplně dobrý následky, tak kdo ví, jak se to celý vyvine, jestli se David bude nějak jako bránit. Měl by se spojit s tím Českem, mají právníky, je všechno. Asi je, nevím, zbytečný se nějak mstít, jako, nebo něco takového. Já to znám teďka ze své strany, když jsem dostal tu disciplinární komisi a tam bylo těch 19 bodů, tak jako některé body uznávám, že se úplně za mě nepovedly, taky jsem se za ně omluvil, když jsem něco napsal v afektu a nebyl jsem úplně při smyslech, co si budeme nalhávat. Dobrý, tak to prostě mě mrzí. Co se týče dalších věcí, které tam byly, tak některý, vlastně mě pak napsal prezident svazu, mě napsal, že i kdybych měl pravdu, tak to nemůžu říct. Tak to je fakt jako hrozná doba, že jo. To je fakt, mně to připadá, já jsem komunismus a totalitu nezažil, ale prostě, takže já když vím o nějakým nevhodným chování někoho a mlčím o tom, tak se vlastně taky dopouštím, jakoby, můžu říct tady trestného činu, že jo, dopouštím se něco špatného. Když o tom někde řeknu, tak je to taky špatně. Takže s vás, jako ten, kdyby to dal k soudu, tak si myslím, že nějak nepochodí, ale řeší to jako uvnitř svého svazu, řeší ty věci, hrajou si najednou na nějakou legislativu, která v jiných případech vůbec neplatí, hlavně když se jedná o nějaký lidi spřízněný ze svazem, nebo lidi z nějakých komisí, rozhodčí a podobně. Spousta věcí se zametá pod koberec, já nechci být konkrétní, ale vím o spoustě takových případů. A pak se hledá, na kom si smlsnou, no, takže nedávno to byl Petr Koutný, teď jsem to já, jako když jsem viděl některé body, tak prostě to, kdybych takhle měl, já nevím, jako si víceméně ukládat nebo nahrávat někoho, co kdo řekne, tak svaz jako neřeší nic jiného celý rok, jo. To prostě je úplný úlet. Kdo chce, ať si to najde, já to tady nebudu rozklikávat, kdo chce, ať si to najde v historii na stránkách svazu, to disciplinární řízení, těch 19 bodů, jako, no, radši mlčím. Takže uvidíme, jak to dopadne, možná dostanu zákaz, můžu dostat zákaz z repre, tak to nemám jakoby neoficiálně stejně, pak tam je nějaký zákaz hraní soutěží v ČR, podmíněný zákaz, když je to méně jak 3 měsíce ten zákaz, tak prostě taky je to nějak, já teďka přesně všechno nevím. Maximální zákaz je 18 měsíců, že nemůžu hrát, anebo mě můžou vyloučit z federace, no. Takže tak, jako čekám, co bude, ale
když tak se odvolám. Já bych se odvolal nejradši k nějakému soudu, no, ale to asi nefunguje. Ty vnitřní stanovy svazu jsou tak chytře udělaný, že víceméně já se můžu odvolat v nějaký konferenci a tam prostě jsou lidi, kteří jezdí hlasovat ve stylu, teď jsem volil 2krát ano, tak teď musím dát ne, aby to bylo tak vyvážený, jako jo. Stanou řízek, bramborový salát a odjedou. Takhle to funguje prostě v českém šachu posledních 15-20 let, možná i díl. A takový lidi pak rozhodujou o nějakých penězích, jo, a podobně, takže pokud bych vám mohl poradit, nebuďte členem svazu, jako hrajte si za sebe, hrajte si turné, jak to mám zakázat, nikdo nemůže. Můžete mít u jména českou vlajku, ale nemáte se svazem nic společného, takže to je jenom takový doporučení pro ty slabší nebo pro začínající šachisty, jako jo, že prostě být členem svazu je poslední dobou akorát za trest, no. Takže tak. A poslední věc, kterou jsem chtěl upozornit, takže se v létě koná turnaj v Polsku, v polské Ustroni. Já jenom tady dám mapu, teď se tady schválně vyhodím úplně někde do říti, nahoru, abyste viděli, kde je Ústroň. Já to trošku přiblížím ještě. Ústroň je hnedka u českých hranic. Já jsem tam jednou byl na turnaji, když se hrálo Rapid. Vlastně jsou to lázně, moc pěkný městečko. Já jsem tam byl, který rok to bylo, tyjo, to už taky letí, 5 let možná, 4-5 let. Já nevím, tam byl Duda nějak, 2020-2021. A hrál jsem Rapid, pak jsem hrálo se venku a vím, že jsem prohrál poslední kolo, takže jsem vyhrál kulový. No ale co chci říct, jako koná se tam každý rok turnaj a koná se, myslím, když tady dám komunikát, tak, to zase, já to tady jenom najedu od 2. do, kde to je, jo, od 2. do 8. srpna. Oni právě teďka dali takovou bombu, odpálili, že tam, oni se tam většinou zvou nějaký mistry světa, nebo bývalý mistry světa, tak tam měli tam, že tam byl Karpov, byl tam Anand, Ponomaryov, ale to se jim tam povedlo zlákat Gukeše, což mě dost překvapilo, protože Gukeš přece jenom nežije v Evropě, tak to má dál, ale mají tam Gukeše. Asi tam bude nějaká simultánka, ještě není napsaný přesný termín, jako kdy on tam bude, jestli tam bude celou dobu, nebo jestli tam bude třeba na 2-3 dny, ale bude tam určitě nějaká simultánka. A vlastně tím, že je to strašně blízko, ten Ústroň, jo, když se teda podíváte, je to blízko do Třince, vím, že to je přes kopec víceméně. Když jsme tam takhle jeli, je to blízko i z Těšína, tam se jede, tam ta snad vede někde kousek dálnice, jo, takže kdo by chtěl, hlavně teda z Moravy, tady okolí Ostravy, tak se může podívat, ale můžou lidi i z Polska nebo ze Slovenska, tak chtěl jsem říct ze Slovenska, tady od Žiliny, že jo, to taky nemají daleko, případně tady Kubín a podobně. Já mám kamaráda, to pak musím natočit zase někdy příště video, který je tady z mostu u Jablunkova, vyrábí krásný šachovnice, jednu má od něho a i Levy doma, dostali nedávno vlastně v té Praze a vyrobil mi šachovnici s logem Chess Police, je to moc pěkný, já to natočím příště, ať se máte na co těšit a kdyby měl zájem o tu šachovnici, o ty figurky, tak určitě ať se ozve. Myslím si, že Dan je hodně zručně zdatný a moc se mi to líbí, takže jak říkám, kdyby měl někdo zájem, tak se o tom můžeme pobavit. No, takže ještě ten Gukeš, takže říkám, v srpnu, kdo by si chtěl udělat výlet do Ústroně, do lázní, tak může vidět mistra světa na vlastní oči. Myslím si, že taková příležitost se vám nenaskytne každý den, takže to bylo jen takové doporučení na závěr. Souhrn všeho, nebo ne všeho, toho asi nejpodstatnějšího, co se za týden událo a zase se budu těšit do dalšího videa, takže dávejte odběr, sdílejte a mějte se hezky a co vám v létě daří. Čau.